poslušně hlásím, že dvě zmizelé krávy, z níž jedna byl dík, jsou nezvěstné. Svědkové. Nejsou. Důkazy. Otisky kopit směřující Vencohrady. Kam? Pryč asi. Toho jsem se obával. Vyslechl jste nějaké zmizelé krávy? Ne, pane, nezastihl jsem je v ohradě. To je pěkná šlamastika. Co? Jaký byl motiv? Doslýchá se, pane, že rasový, ale... To jsou jen domněnky. Takže emigrovali? Zní to sice bizarně, ale domnívám se, že brát v úvahu toto tvrzení by mohlo být subjektivně podmíněné fyziologicko-entropickým myšlením nevlastní, profesionální, neskreslené úvahy oboru jako takové. Nezdá se vám to jako naprostá kravina? Právě že zdá.